Vydáme za rybami světových moří, protože společně s námi jsou ve studiu dva nadšení rybáři. Pánové, moc nás těší, já vás představím. Tomáš Poul, rybář, a Zdeněk Hřeřucha. Dobré ráno. Vás zdravíme, dobré ráno. Pánové, vy jste se tady vydali na nějakou tu štiku chytit u nás ve studiu, nebo? Přinesli jste nám ukázat i vaše nářadí asi, nebo jak se tomu přesně říká odborně? Já bych to vedl na pravou míru. Nástrahy jsou na lov ryb a návnady jsou na krmení. Většinou právě, že spousta lidí to takhle nedokáže rozlišit. A my používáme ve většině případů ty nástrahy, protože chytáme na mořích, ve světových mořích, a baví nás jezdit po celém světě, chytat ryby prostě v různých koutech světa, a proto používáme spíš ty nástrahy na dravý ryby, velký nástrahy, popery. Pokud chcete, můžeme pak nějaký ukázat. Určitě ukážeme, a vy jste vlastně takový edukativní i trochu, protože jste natočili nebo točíte nějaké dokumenty. Chápeme to správně? Vždycky, když někam jedete, tady vidíme nádhernou fotku. Ano. Co to je mimochodem za ryba? Toto je Queen Fish a chytli jsme ji v Ománu právě, když jsme točili náš první díl našeho pořadu. Velmi pěkná ryba a těch ryb ve světových mořích je opravdu hodně. A to je zrovna Giant Trevally, neboli kranás. Kolik váží taková ryba? 50 kg tento konkrétně, byl to úžasný souboj a na to se prostě nezapomíná. No. Pánové, řekněte nám, jak vás napadlo vlastně v podstatě natáčet pořady o rybaření? Co nového nám přinesete jako divákům? Tak pořady o rybaření, drobná videa a tak dále, natáčíme už další dobu různý videoklipy hudební a tady vlastně jak jsme byli v Ománu, tak to byl první takový náš počin, kde jsme si řekli, že tu spolupráci spolu dáme dohromady, protože tady kolega ryby, ten se spíš věnuje tady jakoby instruktážním videím a tak dále pro rybáře a tak dále, kde vysvětluje, na co chytat, jak chytat a tak dále, protože sám je aktivní rybář působící v Norsku a tady jsme se vlastně střetli na ty první akci v Ománu a tam se naše spolupráce rozvinula tím způsobem šla dopředu takže čím jsme schopní, nebo co jakoby novýho přinášíme, tak to je spíš, teď mě tady spadl prut. Je to takový neotřelý, to, co děláme, prostě je to hodně originální, dáváme do toho ty originální emoce, nic není nahranýho prostě nejedeme podle nějakého striktního scénáře, prostě to, co děláme, vyplyne ze situace a myslím si, že pro ty lidi, pro ty rybáře to prostě je hodně zajímavý. Kdo vás natáčí u toho? Máme kamaráda, který je tady s námi ve studiu. Je tamhle za oponou, vidět není, ale je tady s námi, takže tím jeho zdravíme, zdar, Rejžo. A takže tu hlavní vlastně iniciativu a to hlavní slovo potom v tom natáčení má právě on. To jste tady zmínili Omán, ale kde všude jste rybařili, kde jste natáčeli? Těch míst je spousta. Norsko, teď jsme byli v Chorvatsku nedávno, kde nás překvapilo, že jsme chytli fakt krásné ryby, amberjacky, a spousta lidí ani neví, že se tam vyskytují 40-50 kilogramové ryby a právě to v novém dokumentu, co budeme vydávat, bude zmíněný, takže to bude velmi zajímavý. A samozřejmě chystáme se i do spousty dalších lokalit. Pro amatéry, pro laiky, vysvětlete, jaký je zásadní rozdíl mezi rybařením třeba v Chorvatsku, v Ománu a v České republice. Těch rozdílů je hrozně moc, jo. Ten mořský rybolov je vždycky prostě úplně jiný, jednak z toho důvodu, že ty ryby se hůř hledají. Člověk s tím musí mít nějaké zkušenosti, musí mít zkušenosti s ovládáním lodi a to rybaření je už jenom takový to prostě poslední. Prostě. A tady v Česku mám to tady rád, velmi rád chodím na ryby, ale je to mnohem jednodušší, protože když to řeknu laicky, tak přijdu, hodím kukuřičku do vody a můžu chytat kapříky, což je velmi příjemný, protože se fakt člověk pobaví, ale ten mořský rybolov je úplně o něčem jiným. No. Pánové, ještě, já jsem se zadíval na ty čepice a na ty nákrčníky, to se dostane do cen pro diváky tohleto? Přesně ano, tak. Takže jste to nedonesli pro nás, abychom se oblekli, ale pro diváky. Je to pro diváky. Výborně, tak nezapomeňte, že v cenách kromě knih je i tohleto, speciální od rybáře. A nezapomeňte, že jste nám chtěli ukázat to, co máte v té vaší krabičce. Nevím, jestli to stihneme teď nebo v dalším vstupu. Můžeme aspoň na kousek ukázat. Dobrá. A potom to rozebereme detailně. Ta ryba, která byla v obrazu, ten Giant Trevally, ten kranas, byl uloven právě na tuto nástrahu s velkýma hákama, pokud to chcete dobrým. To je nádherný kousek, ano. A tohle, zkus to na ten háček. Jako já se mám chytit, jo?
Tohle je hladinová nástraha, takzvaný popper, který jezdí po hladině a láká ryby tím, že šplíchá vodu, dělá různý vzduchové bubliny a tak. A ta ryba jakoby reaguje ze spodu na to, že ta rybička nějak zraněná, má nějaký problém a proto jí chce dobrat. Abych do toho jenom vstoupil, tak abyste mluvil vitamina tu návnadu, nebo nástrahu, abych to správně řekl, tak potřebujete tento prut, jo? Mm-hmm. Prostě takovouhle udici, která pak tu nástrahu vlastně ovládá. Já vám ji dám do ruky, můžete si to zkusit, vyzkoušet, jak to vypadá, když zdoláváte takovou 50-kilovou rybu. No. Takhle vám ji podám, můžete si stoupnout, pěkně jsou tady, chytněte ruku až tady, mm-hmm. Tak pěkně jsou zapřete. A jenom tahem nahoru opatrně, nebo zaberte spíš tak. No. Takže rozhodně, no. Pěkný, pěkný. Tak takhle to funguje, jo? Ty tam máte tak těch 60 kilo, 50 na ulici, jo? Tak Radku, a teď se ti urvala. Tak. Pánové, tak já teď trošku zase se najím, abych měl sílu na další lov, protože pochopitelně je to dřina, je to fuška, jak se říká, ale děkujeme za představení. Moc krát děkujeme, to bylo něco pro správné chlapy a za chvíli něco pro nás ženy, budeme háčkovat. Z české historie v dokumentech na dvojce. Tak jsme na rybách, tedy alespoň ve studiu, ale jsme Tomáš Poul a Zdeněk Ředucha, rybáři, kteří nerybaří jen tak někde u třeba českého rybníka, i když tam je taky krásně, nádherně, ale chytají takové krasavce, které teď vidíme na obrázku. Pánové, vítejte, když jsem zmínil toho krasavce, tu rybu, kde jste ji chytili? Tohle je ryba, kterou jsme chytili před 2 týdny v Chorvatsku. Vyjeli jsme za naším snem, je to ryba, po který už mluvíme několik let a teď se nám teda poštěstilo a opravdu jsme nachytali krásné kousky, jsme za to rádi a doufám, že takových ryb bude jenom přibývat v rámci našich projektů. A pánové, vy si nechytáte jenom tak pro sebe, vy jste nám přišli představit jeden projekt, kterého vy se účastníte, vy v podstatě natáčíte i rybářské filmy a ukazujete to, jak to děláte a možná i radíte třeba neskušeným ještě rybařům. Tak o co jde? Určitě. Děláme to tak, že vždycky jedeme do nějaké země, kde jedeme na ryby na moře a snažíme se zmínit co možná nejvíc informací o tom, jak to v té zemi funguje na moři. Takže od nástrah po nějakou kulturu, po to, jak se tam vůbec chytá, protože po každé je to jinak v každé zemi. A samozřejmě, když k tomu chytneme nějakou rybu, tak to je jenom to plus, ta třešnička na dortu, kterou tam pak ukážeme, můžeme se tím pochlubit. Teď vidíme záběry, které jsou asi k dispozici na internetu. Kdokoliv se chce tady podívat, se může podívat zdarma. Je to taková instruktážní část i pro třeba začínající rybáře. Ale kam se chystáte? Protože já vím, že se teď moc plánovat nedá, ale jestli máte nějaký další vysněný sen s tou cestou za rybami, tak kam by to mělo být? Ano, jsme domluvení, máme tady otevřený kontakty zase s dalšíma klukama, který chytají po Evropě, po světě. Vzhledem k tomu, jaká je situace covidová v téhle fázi, tak s tím světem nemůžeme moc počítat, takže se spíš snažíme držet teďko víc po Evropě. Máme tam rozjedanou Francii, máme tam rozjedaný Chorvatsko a pokud to všechno dobře dopadne, tak bychom chtěli dát nějaký Indický oceán v rámci třeba příští zimy. Uvidíme, kam nás to zavede a co nám situace umožní. Jak vypadá taková vaše expedice? Vy jste už to nastínili, že jezdíte vy dva, máte i kameramana s sebou. Tak. To znamená jenom ve tři nebo tak ještě někdo a na jak dlouho? Je toho víc. Máme kameramana Rýžu, který nás natáčí, pak to samozřejmě stříhá. Pak je tu Roman Svoboda, který ho dobře znáte, je to váš kolega, který náš pořad doprovází hlasem, za což mu hodně děkujeme. A musíme zmínit i Martina Gutmana, který nám pomáhá s přípravou věcí na ryby, různý vercajk a těch lidí je samozřejmě hromada. Všichni partneři, kteří jsou do toho zapojení, tak na tom mají nějaký podíl práce na každém dílu
a všem děkujeme. Na to se určitě podíváme a teď k tomu Vercajku, jak jste řekl, protože nás zajímá, jak tady fungujete vy na těch otevřených mořích, protože my jsme si to ukazovali tak, v tom předchozím vstupu, že chytit 50-kilového macka, to není žádná legrace. Jsou to jiné pruty, jiné návnady, se kterými pracujete? Tak co se týče prutů, tak určitě ty mořský se od těch sladkovodních docela liší. Tam musíte počítat s tím, že opravdu může přijít jakákoliv ryba, jakýkoliv velikosti a musíte tu výbavu mít jakoby nadimenzovanou. Jo. Pokud se bavíme třeba o lehký přívlači, o lovu menších ryb, tak tam ty pruty jsou obdobný. To znamená, že kdo má tady nějaký třeba 50-gramový proutek, může si ho vzít sebou i třeba na moře. Jo, nedoporučujeme nějaký dlouhý pruty, spíš se držíme na té lodě těch kratších. Kratších prutů, protože se s nimi líp manipuluje, neohrožujeme tak další posádku na té lodi. Jinak nástrahy, všechno je tak nějak předimenzovaný, musí se to předimenzovat z důvodu toho, že všechny ty ryby jsou silnější. To je takový ten kouzelný kufřík. Jak jste to říkal, nástrahy? Nástrahy, ano, správně. Ne návnady. To jsou nástrahy, tak třeba na tuhle nástrahu bych chytla, teda já asi nic, ale vy byste na ní chytli co? Toto je hladinová nástraha, je to takzvaný stickbite a můžeme na ní chytit klidně queenfish, kterou jsme tam měli, to giant trevely, kranase a různý takovýhle... Tuňáka třeba možná ano, nějaký. Tuňáka, i takhle velkou rybu, jo? Tak přímo tuňáková návnada. A tady ty gumové nástrahy se používají především třeba v Norsku, samozřejmě používají si na českým rybníčku, na štíky, candáty, sumce a podobně. A ty mají tu výhodu, že se dají kompletovat s nějakou jigovou hlavičkou a proto se dá chytat i ve větších hloubkách. Aha. Vy vlastně pořád zmiňujete i to Norsko. Vy tam třeba jezdíte často nebo pravidelně do Norska? Velmi často tam jezdíme, protože já tam provozuji rybářský kemp, takže kluci za mnou jezdí, aby jsme otestovali nějakou novou výbavu, dozvěděli jsme se zase něco nového, vyzkoušeli něco nového. A tam je to taková naše základna pro mořský rybolov. Ještě tenhle ten poslední přívěšek. Co to je? Teď mi možná vypadlo spinnerbite, mám pocit. Já sám nevím, těch nástrah je tolik. Taky hladinovka, no. Ono by to sedělo některým dávám i, že jo? Jo, na hladinovce. Krásné. Můžu započít. Nebudeme to zkoušet, nemáte dvě stejně. Ale pánové, my vám moc krát děkujeme, že jste sem za námi přišli. Ať se vám moc daří. A jenom na závěr, nejlepší úlovek váš, který to byl? Asi to giant trevely 50-kilogramový, který jsme chytili. To, co jsme viděli, tu velkou. Ano. Moje tamhle to dorádo a už je pryč. A to je také teď. To je to. A moje to dorádo předtím a ještě jsem chytil v Ománu taky rok předtím ještě větší, takže pro mě to dorádo a teď jsme chytali ty krásný amberjacky, takže těch máme už spoustu nachytaných hezkých, no. Tak hodně takových úlovků a děkujeme. My se na to samozřejmě podíváme i na internetu. A co daří, nashledanou. Až na rubež vagonu hla o revírní sobotě. Potem synku můžeš mluvit, že si čuchnul v robotě. Až vyfaráš po rekordu s rukami až po zem, až se špice odvezu tě policejním vozem, tvoja fotka může vysvět.